Ahoj všichni, já jsem Gitka a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude teda vlog z mého vystoupení se street dancem, a takže vám natočím celý svůj den, jak to probíhá a tak. Takže můžeme jít na to. Takže a dnešní to-do list teda musím se navíčit určitě. Určitě se budu dělat linky, vrsty, řasenku, stíny a tak. Pak se musím účes, musím si udělat účes, vlastně my máme mít copánky prostě od zhora hlavy nebo drdol, takže vyzkouším, co mi bude slušet líp. Pak se musím protáhnout, rozcvičit se a to bude asi tak ze začátku všechno, pak si ještě možná něco připíšu, ale tohle jsou teda ty tři nejdůležitější body, co musím udělat, takže jdeme na to. A ještě teď je teda 8 a nám začíná vystoupení ve 2, máme tam být už v 1:30, takže tak já mám ještě dost času, abych se chtěla připravit a všechno si udělat, takže teď se půjdu asi nasnídat a pak vám přidám nějaký další záběry. Takže teď je 10 hodin a já jsem se teda rozhodla, že si půjdu už upléct copánky. Mně to teda většinou trvá celkem dlouho, takže protože ne vždycky mi to úplně jde. Já jsem začala už takhle dřív, doufám, že mi to pak vydrží. Lately, že je to celkem dobrý, možná to ještě tady připinetkuju. A on to bude celkem dobře. A já myslím, že to vypadá dobře, ještě tady možná nějaký pinetky a nějak to zalakuju a bude to dobrý. Takže, já teďka cvičuju, na to konec, na to hodně. Takže, čau! Takže já jdu teďka cvičit a mám teda takovouhle gumu na cvičení, je od stránky rehabilitační pomůcky. A má takhle ty okýnka na nohy a tak, takže je to super. Má 9 okýnek takhle jakože na nohy, myslím, že 9. Jo, no, takhle na nohy a jdeme. Já se teda nejdřív protáhnu normálně. Potřebuju, jelikož v sestavě tak dělám pro vás, tak potřebuju být
hodně protažená. Lately I've been losing sleep. Why am I on my own on a Friday night? My friends are on my phone, they keep blowing up my line. Send me your location, the Uber's outside. Running out of time. If we're going out for the night, I'ma meet you down on the floor. Oh, tell me when you're out for the night. We can get it started, let's go. Oh, just watch me dance. Když budete si čtyř, můžete na vše pro vás. No a já se teďka nalakovat nechty, nalakuju se na modro, protože můj kostým je modrý, takže ten malák. Doufám, že to dopadne dobře. Lately I've been losing sleep. Why am I on my own on a Friday night? My friends are on my phone, they keep blowing up my line. Send me your location, the Uber's outside. Running out. Takže takhle to vypadá, já si myslím, že to vypadá hezky a teďka to nechám zasnout a potom tak vám předám další záběry. Já se to teďka líčit. Mám tady připraven teda všechny věci, co potřebuji a ještě jsem našla tohle, co určitě použiju. To takovéhle krabice jakože motýla. Teď si mi to mám rozsypat. Takhle jsou tady vlastně všude v tom. A jsou to teda takovýhle krásný třpitky, jako fakt tady od bílý po modrou, zelenou, žlutou, fialou, červenou. Vypadá to fakt hezky. Takže ty třpitky si dám na oči nebo na obličej a možná si dám i do vlasů trochu. To vypadalo dobře, takže jdeme se líčit. Teďka líčit. My jsme se s kamarádkou rozhodli, že si uděláme linky stejný a že si uděláme kouřový stíny. No, ale kouřový stíny ještě nikdy nedělala. Takže uvidíme, jak to dopadne. No a do toho zkusit teda. I'm not that old, not old, the road is cold. I just wanna go back to the old, yeah. But I'm not that old, not old, the road is cold. I just wanna go back to the old, yeah.
zbere na vlasech a na očích. A my nebudu muset něco udělat s těma stínama, protože to není skoro vidět, takže tam budu muset ještě přidat nějak. Pořádně toto. Lately I've been losing sleep. Why am I on my own on a Friday night? My friends are on my phone, they keep blowing up my line. Send me your location, the Uber's outside. Running out of time. Tohle druh linky. A nevím, jestli jsem to povedl takhle přes celý oko, jestli vždycky dělám takhle ty otázky na konci, tak vyzkoušíme, uvidíme. Asi to možná úplně nebude stejný, ale tak nevadí. Jo, já myslím, že se nedáte zapůže. Já nevím, se proč tady mám tohle, jo, pokud to chcete vědět, tak je teďka vysvětlil nebudu. Pokud to chcete vědět, tak se podívejte na můj vlog ze Silvestra. A tam to je vysvětlený. Lately I've been losing sleep. Why am I on my own on a Friday night? My friends are on my phone, they keep blowing up my line. Send me your location, the Uber's outside. Running out of time. If we're going out for the night, I'ma meet you down on the floor. Oh, tell me when you're out for the night. We can get it started, let's go. Takže já se vracím zpátky, já jsem teďka obědvala. A teďka už je teda 12:30. Teď mám ještě přes tak 3/4 hodiny, než pojedeme. Takže se musím ještě dodělat tu druhou linku a pak se oblíct, dělat si rty a už asi budu hotová, takže jdu na to. Lately I've been finální podoba, tak mám teda ty linky, jsou docela velký, ale já si myslím, že to bude hezky. A za chvíli se teda půjdu převlít do kostýmu na naše vystoupení, protože v tom už pojedu, takže můžeme jít na to. Oblečená takhle vypadá můj kostým, na jedné ruce mám tam ramínko, na druhý mám rukáv a takhle kalhoty. Takže takhle. A my už teďka se ještě dám něco na rty a už pojedem za chvilku, takže je super. Takže mám takovouhle mikinu a jdeme na to. Čau, už jsme teda tady a tady mají kamarádka. Bojíme se a za chvilku teda půjdeme natačit, takže let's go. Čekáme. Čas čekáme a přijdou lidi a ve dvě nám se začíná, teďka je 3:45 přesně. Takže jsem zase zvědavá, no a už se bavím. A to teda znamená konec dnešního vlogu, takže já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr, zvoneček a uvidíme se u dalšího videa.
Ahoj!